já jsem Nikola Zuberg a já jsem velký umělec. Ukážu vám pak můj pokoj a ukážu vám moje hračky. Tak, teď se naučíme tady tu hračku. Posledujeme jenom pár nůžek. Asi takovýhle mám tady to osí. To si musíte koupit nebo musíte prostě. Vlastně to větší. Takhle, máte tady dva tyhle ty. Dáte jeden takhle. Vyčínete všechny tak, kde je ta dírka. Ta čárka. Teď vyčínete další část. Na malinký kousíčky. Já mám svůj takový. Okay. Takovéhle, trošku jako píchavej, nebo nějaká téhle, to má jako píchavý. To je na Halloween. To takhle dáte čárku. A uděláte s tím hezkýho panáčka. Budete posouvat jenom na Halloween tenhle ten. Čárky dva. A koukejte, jaký jsem s tím. Teď jenom napsat name. Teď už jenom napsat name, jak se jmenujete. Dáte čárky, ten máte nej nahoře a dole udáme jako čárky, jako tráva. Když už to máme hotové, necháme to uskanout a pak to vybarvíme. A to jsem vyrobil z téhle fixy a to je psát fixu a to je asi jako pomeranči dostala. Tak už musíme končit, protože vám teď ukážu svůj byteček. Pa, pa!